20-letý Radek trpí nevyléčitelnou nemocí, svalovou dystrofií typu Duchenne. Sám se rozhodl zabojovat a svůj zkrácený život právě kvůli nemoci užít plnými doušky. Teď momentálně žiju nejvíc pro hudbu a nejvíc jsem našel z hudby. Sedím doma a píšu příběhy, vidím, že jsou to dobrý náměty, aspoň něco dělám. Hudba mi dává to, že se jakoby můžu vypsat z věcí, co se mi stane, nebo jak se cítím zrovna. Proč bereš léky, který ti nepomůžou a nemám rád lidi, co lžou? Jediné, co nám jako bylo řečeno, že se dožije pár let. Nekoukám do budoucna. Nemůžu ani, protože když vím, jak to jakoby dopadá, tak nechci koukat jakoby dopředu. Je to hlavně o tom Radka podporovat nějakým způsobem, aby to prostě nezahodil, aby šel furt dál, prostě dokud bude moc. Musíme dál, nebudu žít tak, abych se bál. Dříve jsem měl strach, ze skrytě jsem byl menší, ale teď už jako v téhle době vůbec. Takže nějak jsem se s tím vyrovnal prostě. Radek s touto krutou nemocí ve svém okolí nebojuje sám. Stejně dopadl i jeho mladší bratranec Honza. I ten má svalovou dystrofii. Chcete Radka vidět, vyseknout mu poklonu, protože není běžné, aby člověk s touto smrtelnou nemocí, kdy dystrofikům dochází dech, ještě do toho rapoval. Přijďte na koncert, kde vystoupí Michal David a jeho hosté. My totiž hrajeme pro život.